Tak můžeš. Po dobu výbuchu škola letí do vzduchu. Učitelka omdlela, na skateboardu odjela. Nestihla zatáčku, rozbila si klapačku. Přijeli tam Poldové, zapomněli pistole. Přijela tam sanitka, zapomněla řidítka. Přijeli tam hasiči, zapomněli hadici. Přijel tam Karel Gott, chtělo se mu na záchod. Všude bylo obsazeno, tak to pustil do kalhot. Kalhoty se zlobily, do pračky ho hodili. Nakonec žvejkačky, byly z něho žvejkačky.